Tendo dodat týká ty kotlety do Úholiček. Za nějaký 3 týdny má končit územní rozhodnutí. Bude se nějak prodlužovat, dohodlo se s krajem nějaký ten posun. Nebudu zdržovat tím, že je tady mnoho vrstva historie budování cyklostezek po obou různých dokumentace, od city plánu, předvládu, prostě je jich mnoho. Můžete i někteří tady daleko zasycení o tom hovořit. Ale poslední vývoj je ten, že hejtmanství při jednání nedoporučilo, protože takhle ještě musím říct, že velice nadějně to vypadalo za nešťastného hejtmana Ráta do té doby, než ho zavřeli. A negativní ještě v tom bylo to, že Ráto, jeho lidé to teda nějakým výrazným způsobem navýšil, tu investici, která stála řádu desítek milionů, dokončení cyklostezek směrem na Úholičky a dál na Prahu. Oni to navýšili a doporučili nám, aby jsme to hradili z obecních rozpočtů, co jsme odmítli, to ani není možné. Pak teda hejtman Řihák se tomu vůbec nevěnoval a hejtman Petera nějakým způsobem vydává jakási taková neurčitá prohlášení k tomuto a celou záležitost v podstatě směřuje na referenta Klimeše. Klimeš sám nemá k tomu žádné kompetence, bylo by potřeba, aby se k tomu vyjádřilo zastupitelstvo. To se s tomu nijak nevyjádřilo v letošním roce, nevím teď, ale důležité je, že celé iniciativy se chopil dobrovolný svazek obcí Údolí Vltavy, který řekl, že když to teda nejde takto, takže oni budou nositelem, odhlasovali jsme si této akce, a že jsme ochotní dát i některé peníze z rozpočtu DSOčka na to, na vytvoření dokumentace a nezbytných činností. Ale rozhodně svazek jako takový nemůže být nositelem nebo financiérem investice za mnoho desítek milionů. Já nerad říkám slovo stolik. Jo. Tak tento svazek obcí nechal vypracovat dokumentaci, kterou zaplatil, a je vytvořena kompromisní varianta, protože nemůžeme čekat desítky let, až se někdo probere, nebo až se to podaří. Ta kompromisní varianta funguje tak, že cestujete z Kralova do Lipčic, to je poměrně bez komplikací tento terén, pak se přijede přívozem na druhou stranu, pokračuje se s druhou stranou, všechno je to zkreslené, upravené bezpečnostní, a je to teda k naší škodě, že ty cyklisté nemůžou přijet přes toto místo nakoupit si tady v těchto krámech nějakou svačinu, ale nicméně je to řešení, které umožňuje dostat se z Kralu do Prahy. Mezitím samozřejmě nepolevujeme a máme extrémní zájem nebo enormní zájem, teda, aby to fungovalo po levém břehu. Ale dokud tedy nebude rozhodnutí zastupitelstva v této věci, nevím, tak to je ta realita. Více tam nevím. To krajskýho nebo městskýho? Tahle ta věc je nadregionální. Je to páteřní cyklostezka Drážďany Praha, která by měla být primárním zájmu prostě tohoto státu, aby se nějakým způsobem podpořila. Byl tady hejtman Bendl, hejtman nebude všechny jmenovat a nepodařilo se. Není to, naráží se na peníze. Ale době těchto dotací by to neměl být problém. Tady jde o to, že projekt není připravený. Ideálně by bylo, kdyby se skutečně ta věc položila na stůl s krajskému zastupitelstvu, řekl se tady to máte, aby jsme dostali nějakou odpověď, ano, ne, nebo já. To není zatím. Můžu ještě k tomu mít doplňující dotaz o tom pravém břehu. Já jsem pamětníkem, účastníkem a jako chtěl bych říct asi velkým iniciátorem toho, že vlastně vznikl projekt územního rozhodnutí, který vlastně v roce 2006 byl projednáván, ale potom, když už vlastně naše skupina končila na vedení radnice, tak už jsme to předávali vám a tam tehdy došlo k tomu, že vlastně bylo projekt územního rozhodnutí, který to opravdu celotechnicky řešil, a narazilo se na nesouhlas obce Větrušice. A já nevím v té době, jak potom nová vedení obcí postupovala, tady nějak se to řešilo, někde se to řešilo dál, ale tím to potom skončilo. Tam to mělo totiž jít na nějakou vládní výjimku nebo něco takového. A to už potom neproběhlo. Takže já nevím o té době, a to je jenom moje připomínka, a teďka můj dotaz, jestli je zpracována nějaká jiná projektová dokumentace od té doby. Tak já jenom řeknu takhle, takže v roce 2006, pamatuju samozřejmě, že poprvé
pokračovalo jednání, jak říkáte, a řešily se konkrétní praktické otázky, a to ochrany přírody, doslovně si vzpomínám, ty poligrační důžovka odplavatá, mlok nějaký kaviat Ivan a tak dále, co jsme řešili. Řešili jsme taky technické věci, jak najet na řežskou lávku, jak se dostat bez komplikací z tohoto břehu na řežskou lávku. Ale bylo to v době, kdy do funkce se dostal ministr Bursík. A ministr Bursík, ono se tam podařilo nešťastně skloubit, nebo byla tam souhra souběh dvou věcí, které on řídil. Jednak to byla stavba, která by samozřejmě pražské okruhy ujeřovačky k tomu. Takže on nám tuto věc zastavil, protože jako hlavní důvod tam uvedl, že cyklostezka nemůže postupovat chráněným územím dolní po Vltaví, protože dojde nějakou argumentaci k poškození přírodních druhů, píše Bursíkovi lidé. Ale na druhé straně ten samý Bursík povoluje vlastně tenkrát jenom nakrátko, předkládá variantu, ta variantu pražského okruhu, která vede přímo do Větrušické ropy na to vysoké napětí, kdo to tam znáte. A pak už jsem neviděl, protože to bylo, samozřejmě pan Bursík odešel a pak už nevím, to je ten důvod. Vy jste se asi nepochopili v té otázce, protože vy jste zmiňoval, že po tom pravém břehu je cosi zprojektováno. Tak. Ale to není, tam je po tom pravém břehu je zřejmě jenom ta původní dokumentace, kde jsme rozprávali. Protože vy jste hovořil teď o levém břehu, předpokládám, pod Jiří Zidbaný Lovec, co projektovali komunistický předniček. Teda vrátím ty dotazy na ten původní projekt z roku 2016, plán, ale byl to pokud si pamatuju, taky Středočeský kraj. A tam teda zaprvé došlo k tomu nesouhlasu Větrušického. To je jedna věc. To se možná, kdyby se o ní dalo jednat, tak se dala třeba zvrátit, nebo by se dala budoucnu zvrátit, ale horší, že tam došlo k tomu, že ten projekt byl naprosto podcenil. Ten projekt celý se ukázal jako nesmysl, protože tam byla celá stavba cyklostezky postavena na té opěrné zdi. Dokonce tam bylo napsáno, že tam bude zábradlí přišervované hodinkami k té opěrné zdi. A v průběhu dalších let se ukázalo, možná se to mnozí viděli, že ta zeď z toho padá přikročeno. Takže kdyby se tohle udělalo, to mohlo spadnout i s tou zdi s cyklistama. A povodí Vltavy dneska ty nejhorší propadené úseky opravuje už trošičku jiným způsobem nějakou zdí, ale prostě gabionem nějaký šikmý svah. Takže vlastně ten prostor pro tu cyklostezku tam vůbec není. Takže tam by se muselo absolutně to předělat na nějaký těžký opěrný zdi, což by stalo daleko víc než na tom druhém břehu. Takže ten projekt se ukázal jako vyloženě podceněný. Já jenom doplním, že aby se předešli o ty obstrukce od Větrušice, tak jsme pracovali na osobě starostky Větrušic. A paní starostka se svou obcí vstupuje teď do tohoto svazku dolní povrtaví, aby jsme, a nebude klást žádný významnější odpor prostě tomu. Ale teď samozřejmě, abych to někomu furt nemísil dohromady, máme primární zájem, aby to šlo po našem břehu. Jo, ale tam určitě nějaká stezka povede. To je tak jakoby přitažlivý úsek, kde ať už existuje nebo neexistuje, tam se prostě jezdí. Jo. A ten zájem tam je, víte, že byly spory, kdysi, když se to předával sem, pan Derfel a spol, to byly protěruby, velmi to těžce nesli, co tam všechno vybudovali, že mi to stane na tuto stranu. Že? Ale k tomu dojde, že tam bude nějaká cyklostezka. Ideální by bylo, kdyby prostě byly ty cyklostezky propojené nějakým způsobem. Já jsem požádal před několika lety, ještě když to bylo aktuální, to je minimálně před 5 lety, jestli by nám na projektu neudělali studii firma na stavební fakultě, to mi napadne kontext, aby nám udělal studii na možnou lávku. Bylo to předjednané i s krajem, že by podpořili, že lávky jsou ideální v tom, že nejenom umožňují pohyb mezi cyklostezkami, ale podporu komunity, Trpčice a Vodokory a tak dále. Takže nakonec to nebylo vůbec předloženo, hodnota té lávky před několika lety byla zhruba mezi 15 a 20 miliony investiční náklady. Takže to jenom k tomu, že byly iniciativy. Tady zaznělo strašně moc věcí, no. Je jako úplně, to se trošku jako by ta vysvětlení rozběhlo do stran. A já jsem teď jako bych potřeboval vidět jenom to, co jste řekl někdy na začátku, že jsme se shodli, mě by zajímalo kdo, teda jestli kraj nebo DSOčko, na tom, že to povede na pravé straně břehu. Kdo to teda se shodl? Ne. A přitom to nejde, říká patajník, že to zůže to kabinu. Ne, já vám to vysvětlím. Já tomu taky nerozumím. Ideální a myslím, že
v linii nějakého generálu cyklostezek je, aby byla funkční cyklostezka Drážďany Praha. Ale my v tom svazku jsme se shodli na tom, že než k tomu dojde, tak minimálně umožníme cyklistům, aby se dalo nějakým způsobem dostat do Prahy. A to přijatelným nákladem do několika řádů jednotek milionů korun. Jo? A na to je projekt. Takže DSOčko plánuje, na to je projekt? Na to je udělaný projekt, má ho DSOčko. A teď nevím, kdo to projekt, ale to nevím, si nevybavuju. A předpokládá určité terénní úpravy v prostoru od Kralu do Lipčic a od dolů směrem do Řeže. A tenhle projekt v této podobě prošel... Ne, to je projekt, který nechal si zpracovat DSOčko, o tom s ním se taky diskutovalo na hejtmanství, nad tímto projektem, je to projekt DSOčka, my jsme vůbec tady potom měli zařazený tady, jo, dostupit to. Já vím, ale vy jste tady něco zmínila, abych se chtěla dostat k tomu, jestli ten projekt jakoby projde, nebo prošel, spálení teda odboru ochrany přírody, nebo ne, protože tam je tam to přeci problém s těmi to všechno rokovat, tak mě víc. Jo, já ale já to vám teď neodpovím, protože nevím, který všechny, je to v procesu, že jo. Někdo to zamaloval, někdo to prodiskutoval a já nevím, který všechny, já to teď tady nemám u sebe. To já se na to podívám, to budu nevím. Jo, já se na to podívám. A je to ten pravý břeh, abychom se rozhodli. Je to kombinace obou břehů, jo. Je to kompromisní varianta, která umožňuje se dostat. Protože z Kralu do Lipčic se dostanete dvěma způsoby. Po levé a po pravé břehu. A v tom projektu je obsaženo co? Jako? Je obsažena varianta po levé břehu z Kralu do Lipčic a z dolu do Řeže po pravé břehu. Jenom tady k tomu, jestli teda v parametrech cyklostezky nebo nějaký třeba nespevněný pěšinky. Nespevněný, protože to vyžaduje nějaký vysvětlý, na který se prostě dá projezt na kolání. Není to podle nějakých, já sám neumím tu legislativu, ty normy, které by něco říkali o cyklostezkách, ale je to prostě prostá úprava těchto komunikací, úpravou pouze, nikoli spermiování, podloží, ní to tam není. Je to aktivita toho DSOčka, která měla vést k tomu, kdo jezdí na kole, samozřejmě jsou dva přístupy. Jeden je ten, že to udělá dokonale podle nějakých norem a tak dále, bude to zajímavé, aby to vůbec jezdilo. Aby se mohlo jezdit, tak se udělal tento malý projekt. V podstatě, když se na to podíváte z náplavky, kdyby nám povolí Vltavy řekl částku za těch 50 metrů jízdy, kterou jsme byli perfektně, tak aby to bylo bezpečné. Vynásobil jste to celou tu výlku, tak byste dostali nějaký desítky, hodně velký desítky. No, to si jako nemám problém, že tam nebude dvoumetrová asfalt. To je technologie, kterou tam vidíte, sleduje to oni, která vydrží. Ta technologie toho projektu firmy Cityplan za 2006, ta by se sesypala jak do Mačerstva. Což tam před očima, aby to někdo tady viděl, jak se to sypalo. Najednou z ničeho nic, co je těm zůžit. Pak se to viděl. Já bych vám chtěl navrhnout, aby jsme z Racelové ukončili jednání, protože tu máme určité šance rozhodnutí. Ukončuji tedy jednání. S návrhovou komisí, jestli má nějaký jeden celkový odepřený.